Dobrý večer, Dobré odpoledne. Probudila jsem vás. Velmi srdečně vás vítám na pátém setkání harmonikářů a heligonkářů. Tak usilovně jsme se modlili, aby nám vyšlo počasí, že ho máme tedy až extrémně horké. Takže vítám vás v tom horkém odpolední. Doufám, že ten čas, který tady spolem strávíme, plus ještě večerní zábava, takže teprve začínáme. Začíná to takovým pozvolným rozjezdem, ve kterém se vám představí postupně námi pozvaní hosté. A ty jednotlivé vstupy budou prokládány ještě vystoupením folklorního dětského sboru Vřesoviánek a vystoupením smíšeného sboru z Vřesovic. Máme naplánováno, že by ten program byl tak na cirka 2-2,5 hodiny. Tím by skončila ta oficiální část a pak by začala ta neoficiální, ta večerní zábava, protože nám někteří harmonikáři a heligonkáři přislíbili zůstat a bavit se s námi, až prostě tady se budeme chtít ještě sedět, bavit, zpívat, tancovat. Takže zahájíme dnešní oficiální program a dovolte, abych přivítala ty nejmilejší heligonkáře, které jsem zatím já poznala. My, když jsme v roce 2011 zakládali spolek Babule a rozhodli se, že budeme dělat setkání harmonikářů, tak naše první volba padla na kluky z Bojanovic, které jsme pozvali na naše první setkání, a protože to setkání bylo tak příjemné, tak kluci to naše pozvání přijali i na druhé setkání, dále ho přijali i na třetí setkání, přijali ho i na loňské setkání, a letos je tu tedy máme po páté. A protože jsou nám tak věrní, a my jsme rádi, že jsou nám tak věrní, tak jsme si dovolili zahájit tento dnešní odpoledne právě jejím vystoupením na jejich počest. Já bych vám k ním ještě ráda něco řekla, než začneme, nebo než oni se vám představí. Takže jejich oficiální název je Bojanovští heligonkáři. Je to tedy duo, kde se vám představí Karel Havlík, je tady po mé levé ruce, a Jaroslav Drápela po mé pravé ruce. Kdo pil, umřel, a kdo nepil, umřel, tak to je přece stará věc. Kdo tam páni kamarádi půjde, tak je tam nebe. A šlep by budem zvát, jen jedno si budem řát. Vina na hrobe skvělý mramor,
Tak, dovolte, abych vám představila dalšího účinkujícího. Je to pan Roman Straka z Vídně, takže je to vaše. Tvoje, bychom si potýkali. Přátelé, já jsem přijel vlakem, víte? On to je lepší vlakem. Taky paní jezdíte vlakem. Nesmíte mu všechno věřit, pozor. A oni nám dali v Brně novou lokomotivu, takovou červenou, pěkná byla docela, ne? Ta stará už byla káv opilíchaná, ne? A teď, když jsme byli takhle za Pardubicema, a oni ty koleje, tum, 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 člověk tak usíná pomalinko, ne? Teďko se vám ozve z vedlejšího kupe, pomoc, pomoc! Tak já jsem tam šel, otevřu ty dveře a tam takovej starší manželský pár, paní sedí na té lavici a pán stál u okna a já říkám, vy jste volali o pomoc? Ale tady manželka, ona chtěla vyskočit z okna a já ho nemůžu otevřít. Jste na to, paní máma, jste na to zapomněla, jste paní tatička, ze světička ráda milá, co tedy naší láce přál. Nesmíte dvička za vína, až mě jednou rozlobíte, potom vám povím, co ještě nevíte. Kučera pochází od Břeclavy, hraje na chromatiku italské výroby. Jak se ke mně bude blížit a jak bude hrát, tak si tu chromatiku prohlédněte, protože je úplně opravdu moc krásná. Je totiž dělaná na zákazku v Itálii a je postavená přímo podle představ pana Rudy a dokonce nese i jeho jméno. Takže můžete si ji potom prohlédnout. Na chromatiku hraje od 13 let. A od 13 let nejenom, že hraje, ale od 13 let baví lidi. Vlastní Luna Park v Břeclavě a láska k harmonice a k muzice je dána stylem života. Pan Hruda, jak mi řekl, je totiž jeho celá rodina už od nepaměti z pokolení na pokolení žije komediantským životem. Takže krásný odpoledne a pěkný pozdrav z Břeclavy. Já mám vždycky ten zvyk, že hraju na přání. Nic. Tak to uděláme jinak. Jedna taková krásná písnička z Podluží. Když jsem išel skoro ráno na družstevní pola, uviděl jsem naproti jí potěšení moje. Dobré ráno,
tak skoro bylo, že si stuče rvenu sukénku i celou zarosilo. Dobré ráno, Frejovička, kde jsi tak skoro bylo, že si stuče rvenu sukénku a celou zarosila. Byla jsem já a můj šohanku skoro ráno vlasy. A tam jsem sám umývá v tej studené roce. Chvílku jsem ti trhala, na tebě čekala, neboť jsem tě, můj šohajku, dlouho neviděl. Kolem Smíchova vede cestička, tam jsem poznala, jak je sladká tvá hubička. Kolem Smíchova voda se točí, tam jsem poznala, jak jsou krásné tvé oči. Očičko má, než půjdej spát, víčku poslední, říkne se pozadu. Musíš mi dát, nesmí se bát, na dobrou noci, nekolácená. A všichni pod jednou střechou jsme mladí prožili. Ráno co ráno do školy chodili, když nám bylo 20 let, tvou lásku jsem si přál. Ty se se mi vdávala, ale já nevím. Když mám bylo 20 let, tvou lásku jsem si přál. Ty se se mi vdávala, ale já nevím. Proč přišlo tak znenadání, ta noc májová? Teď už mě nic nezachrání, jenom náruč tvá. Od toho dne, co chodíš k nám, vítaj, jak se mám rád. Láska je slunce i mání, ty to víš, já to znám. Od toho dne, co chodíš k nám, vítaj, jak se mám rád. Láska je slunce i mládí, ty to víš, já to znám. Děkuji. Tak, už tady máme děti z folklorního, dětského folklorního kroužku Hřesoviánek, takže jim dáme prostor. Já bych taky ráda něco o tomto dětském folklorním souboru řekla.
Vy, co jste zdejší, tak víte, že je to mladý soubor, že fungují vlastně rok a jsme rádi, že ve Vřesovicích se našla taková drobotinná mládež, která je zapálená pro lidovou písničku a muziku. A taky jsme rádi, že se našly děvčata, které je velmi úspěšně vedou, protože děti už mají za sebou několik velmi úspěšných vystoupení tady v regionu. A taky si myslím, že je velká zásluha i to, že je rád a dobrovolně doprovádí na harmoniku Vláďa Kabrna, za což jsme mu taky velmi vděční.